Takže ahoj lidi, vítám vás tu všechny u nového videa a tentokrát jsme u takového vlogu, který, no to jako nevím, jak byste to brali vy, já bych to nazval spíš vlog, protože tam přece jenom je vidět můj obličej. A v dnešním videu se podíváme na pár hejtovacích komentářů, které mě ne teda úplně potěšily, jo. Než vám teda povím, že tohleto video je přímo zaměřený na komentáře lidí, který jsou v poslední době tak nějak jako nespokojený s mými videi. A taky, abych trošku vypadal, tak jsem se oblíkl do svého tradičního úboru metalového. S metalovou hudbou prosím nepočítejte, protože tam má autorský práva a tu se mi nechce dávat do videa. Takže tuhle tu fotku jsem pořídil někde, myslím, že u videa z Rastu, a nebo možná ze cvičení, jedno z těle těch videí, ale pro jistotu se podíváme. Vím jenom, že tam bylo 9 disliků a jo, tady, Alíci nehrají fair, bože můj, no tak hraju Vovko za mága a možná nemám úplně propracovanou taktiku, tak mě tam prostě zabíjej, no. Krom toho, tady nejde o to, že to neumím hrát, já to hrát umím, ale ono, jakmile na vás půjde víc a víc alíků, třeba 5 alíků na jednou, tak se není čemu divit, že je hnedka po vás. No bože, ty vole. A to asi můžu zatím zrušit, tu stránku. A právě tady ten kanál tvojí mámy, já ho teda strašně rád nazývám anal tvojí mámy, protože on je takový strašně provokativní a tak ho aspoň taky trošku povyprovokuju, že jo. On určitě Vovko ani nehraje a sám si dovoluje říct, že video je trapné, jo, trapný dislike. To si jako říkáš hater, debile, že jako, že to, ty jako, když jsi měl svých prvních videích, pár videí, měl jsi asi 4 videa, tak jsi měl každý video několikrát dislikovaný a mě říkáš, že já mám, že moje dislikovaný videa jsou k smíchu. Ježíš Maria, můžeš se aspoň trošku vzpamatovat. Video za prvý není o tom, aby to lidi lajkovali nebo dislajkovali, z celého toho se počítá pouze shlédnutí. Pouze shlédnutí od lidí, kteří to video viděli nebo na něj aspoň klikli. To už se potom připočítá jako shlédnutí. Mně jsou úplně uprdele nějaký vaše dislajky. Stejně vím, že 9 dislajků je jenom od blbejch dvou nebo maximálně 3 lidí, kteří si řekli, hej kámo, tak jako vytvoříme si další 3 nebo 4 účty, nakulíme mu tam dislajky a on pak tím pádem bude trapnej. Jako, hele, když takhle mi za každý ze svých 4 účtů nakulí ty dislajky, automaticky vím, že jste to byli jenom vy. Jeden člověk, 4 účty. Druhý člověk, 4 účty. Třetí člověk, 4 účty. Automaticky vím, že se to nelíbí jenom 3 lidem. A ne hned několika lidem najednou. A tím, že mi tady budeš nadávat, že jsem plesnivec, to jako tím nikoho moc nezaujmeš. Hlavně teda se divím, že jsi se dřív jmenoval Exploited a kopíroval si youtubery a najednou v několika dalších komentářích, na který budu dělat video později, si dovoluješ potom říct, že kopíruju jenom já a že je hejtuju a podobné věci. Já jsem si vypěstoval pouze svůj názor na tyhle ty youtubery, sám některý moc nesleduju, jako například Fety Pilova, toho už dávno nesleduju. Každý video, který si zapnu od něj, hnedka vypínám, protože už mi nepřijde zdaleka, aspoň mi nepřijde zdaleka tak vtipný, jako ty jeho starý videa, kde třeba vyprávěl, jaký to měl ve škole, jaký prusery dělal ve škole, což prusery jsme dělali ve škole asi každej. A zrovna tobě se já nelíbím, hejtuješ jenom mě a tímhletím si myslíš, jak si strašlivě pomůžeš. Jo, s někým si se nedomlouval. O bože, on tady napsal pravopisnou chybu, nauč se to aspoň hrad plesnivče. Tak jako plesnivče je vlastně správně, ale hrad, ty vole, ty napíšeš hra místo hrát, napíšeš hrad, to je jako mám mít na nějaký hrad nebo co, zase na nějaký bezděs nebo něco takového. Ha, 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 ty dislike jsou k smíchu.
sám se k smíchu vole, protože ty si natočil 4 videa a u jednoho z nich si mělo 100 disliků a jenom asi 5 lajků od svých debilních kamarádů, jako je třeba ten tvůj kamarád League of Legends, který jako ty vole, v životě jsem neviděl obyčejného maloměšťáka, který by si vytvořil na YouTube kanál s názvem League of Legends, s názvem nejdebilnější hry na světě, když tak jako sorry, že komentuju u některých z vás tuhle tu vaši oblíbenou hru takhle, jako třeba vy komentujete, že WoWko je píčovina, tak já komentuju zase, že League of Legends je píčovina pro mě, protože já tu hru nehraju. Další, trošku to přiblížíme. Tady, ty vole, tohle umí každý kokot, díky za pik, to jsem fakticky nevěděl. To jsem fakticky nevěděl, že Power Leveling je tak oblíbený, že ho najednou umí milion lidí na světě. Ještě tam je když tak komentář od jednoho člověka, který tam momentálně není vidět, to jsem myslím ani nefotil. A jde vlastně o to, že předtím u PvP videa psal, že to bylo dobrý video, určitě dává like a najednou mi tam napsal u tohohle videa z Vovka, že jako tohle umí každý kit a že to je trapný a jako, že to je nejhorší video na světě. Proč tyhle ty rozbory, chlape? Teď Power Leveling je v tomhletom datadisku, Warlords of Draenor, je povolený, není to žádná zakázaná věc. Takže když bych náhodou si sebral Elixir of Ancient Knowledge, nebo jak se to jmenovalo, tak prostě je jasný, že se ho napiju, celou hodinu mi bude působit a budu za nějakou jednu hodinu třeba level 70. To tobě, kamaráde, může být úplně jedno, jako jak to já hraju. Já prostě preferuju ten způsob, že když se takhle dřív, co nejdříve vyexpím na všechny své postavy, všechny klasy na level 100, takhle co nejrychleji, tak mi to tím pádem na nějakém feríčku, který bude spojený s Firestormem a bude na Datadisk Legion, mi to bude úplně ukradený, protože už pak nemusím expit nic, pak už jenom budu expit od stovky do 110 a budu sbírat nějaký ty artefaktové zbraně, jako že jo. Takže prosím vás, nekomentujte video na Power Leveling takovýmhle způsobem, že to umí každý kit, protože jako já jsem to natočil pro vás, abych taky pomohl lidem, kteří mají pro trošku problémy s expením a pokud si chcete taky vyexpit co nejvíc postav na level 100, tak použijte třeba tenhle ten způsob. Ještě jsou celkem dva ty elixíry, ten růžový, jak jsem říkal předtím, a ten Elixir of the Rapid Mind. A tam vlastně už jenom to působí 15 minut a máte to jenom, že jako od 90 do levelu 100. Jo. A více s váma nebudu hádat. Josef, ty jsi mě docela zklamal s tímhletím, myslel jsem, že jsi kámoš. Ale to teďko nebudu řešit, to si pak s tebou vyřídím později. Tak mě zablokuj, vytvořím další účet, ha, jediné děcko si tu ty. Kámo, tobě je 16 let, mně je skoro 22 a ty mi říkáš, že já jsem děcko. Pak tady někde píšeš, že jsem líný tlustý prase, jak Ježišmarja. Když jsem tě viděl já a koukl se na tebe i můj táta, tak taky říkal, ten kluk rozhodně není žádný sportovně nadaný, nic si z toho nedělej. Protože ty fakticky nejseš moc sportovně nadaný chlapečku. A ještě jedna taková věc, komentujete mě taky proto, že koukám na Pstruh 103. Ježíš Mareno, tak koukám na Pstruha 103, stal jsem mým oblíbeným youtuberem protože má taky pár videí o bojových sportech a jak se třeba bránit někomu, kdo vás přepadne. A vy byste zrovna říkali, cikánská férovka, jdeme na něj! To si jako myslíte, že je to fakticky strašná zábava? Nebo jo a vy máš video, máš tam moc disliků, jako vždy, jako hele kámo, já natočím jedno video a pokud se to dvěma nebo třema klukům nebo holkám nelíbí, tak já za to nemůžu, protože vlastně tyhle ty lidi si vytvoří 4 nebo 5 účtů nebo i více účtů najednou a za každý z nich hodí dislajčík. To je fakticky na chlapa, jako na pána, že dáte dislike z několika svých dalších vytvořených účtů. Bože, fakticky se proberte, to byste měli brát prášky děti.
Jo, a tady jsem si taky všiml, že jsem napsal několik dalších komentářů, jako ať mi tady nespamuješ, ať mi píšeš do zpráv. Místo toho si smazal moje komentáře, nebo nevím z jakého důvodu. Je tady víc komentářů od tebe, jako 4 komentáře za sebou. A pak mi tam píšeš, jo, a ještě něco, vím, přestal jsem expit a expil jenom Josef a ty, ale já jsem, děcko, to je dobře, že jsi to přiznal, protože aspoň takhle mám o tobě vytvořený obrázek. Krom toho, když jsem tě viděl naposledy, tak jsi se choval strašně jako dítě, já jsem se jenom vysmrkal a ty jsi mi venku ještě řekl, tak, no, výborně, tak tady pořádně všude rozhazuj ebolu, nebo co jsi to říkal, ty vole. Nejdříve si zjistí něco o té ebole a zjistí si taky, jak se rozšiřuje a jak se dá chytnout. A nepovídej mi, že se to dá chytnout z toho, že smrkám, jo. Jako tady ti píšu, takový mimino jako ty mi za to nestojí, jo, a ještě mi tam napíše, že jsem gorila. Ježíš Maria, no tak si každý léto oholím hlavu úplně dohola, aby se mi trošku opálila, no. Trošku mi rostou vousy, no a co, domy pořádně vidět, na rozdíl od tebe. Trošku se mi zharašily hormony, ale no a co, ty vole, se neposeru z toho. A pak mi tady napíšeš, sorry, já netvořím videa s 255 555 dislikeama a jen jedním lajkem. Bože, fakticky to jo, to jako fakt jo, to si mě fakticky hrozně natchnul, vole. Když mi napíšeš, že si nenatočil ještě ani jedno video s tolika dislikama, když si nenatočil ani jedno vůbec, nikdy si žádný nenatočil a umíš si jenom otevřít hubu na dospělého člověka. No fakticky nový rekord, kámo, dávám like, dávám ti odběr, kecám. Ty dis jsou opačně lajky, v podstatě jako jiná ocenění videa a ukázka toho, co je třeba zlepšit. A což to je vlastně pravda. A to, co jsem tam napsal dalšího, to je taky pravda, protože vy kidi, si dneska myslíte, že čím více budete mít lajkovaný videa, tím více budete mít zvýšenou sledovanost a pak se na člověka, jako jsem já, vytahujete takovýmhle způsobem, jo, já jsem dobrý, jsem jednička. A přitom kouknu na vaše videa a je to jenom trapnej Minecraft nebo něco. Tak jako dobře, já mám taky pár svých videí z Minecraftu, ale to natáčím jenom jednou za čas, skoro tu hru ani nehraju, hraju spíš víc Vovko. Jo, pak tady nějaký komentář, jsi gorila. To tady přejdu na další komentář. Jo, tohle to už nemusíte vidět, to už jsme řešili. Oh, vypadáš jako gorila. Další komentář. Zapiku. Ty jsi obšlehnul komentář od tohohle kluka, že jsem jako gorila. Že mám poloplešatou hlavičku a tady nějaký debílek anál tvojí mámy mi napíše hrdej na svoji plešku. Ha, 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 ha. Stejně jako bych já mohl být, jako bych já mohl říct, že ty můžeš být hrdej na to, že ty jsi natočil video, kde telefonem točíš svoji zítku v pokojíčku a říkáš, jak jsou ostatní youtubeři strašní sračky a že tam jako, že chceš být lepší než Peťan Games a takovýhle věci. Dokonce tam říkáš o Zachym, teda říkal si o Zachym, že je sračka, že to je debílek, jako já teda osobně na Zachyho taky nekoukám, ale nemůžu takhle komentovat, protože o něm nic nevím, tak si radši neotvírám hubu na člověka, který ho ani nesleduju. Ale ty mu řekneš, že je sračka a že by se měl zlepšit, že má jít do prdele a takovýhle věci. Tohle to, kámo, není hejt. To je provokace, debile, tak se zpamatuj. Jo. A každý máme svůj styl a ty vypadáš určitě hrozně, když si ani v jednom ze svých videí neukázal držku. Což je vlastně pravda. Pokud si tohoto človíčka pamatujete, určitě byste zjistili, že on v žádném ze svých videí neukázal ani jeden svůj obli ani obličej, ani nic tam neukázal. Ukazoval tam jenom zeď s rozsvícenou lampičkou a do toho kecal ty svoje hejty. A pak si použil fotku s Fetyho balkónem v jeho novém bytě a nastrkal si tam oříznutou fotku Zachyho.
A pak si ho jako pořádně zhejtoval. Tleskám, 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 kámo. Fakticky jsi superový chlap, když umíš zhejtovat jenom malýho kluka a ještě ke všemu takovýma provokacema. Fakticky zasloužíš si jedničku ode mě. Tady mě trošičku zarazilo, že video má sice pátý like ode mě, ale teďko má už to asi nějakých 6 nebo 7 lajků, přibližně, možná jenom 6, teď nevím. Ale 4 lajky od jednoho člověka, který má zase nějaký problém s mým videem. Že jsem natočil zábavný video, úklid, ono je to tam spíš takový virální video, protože když to najdete na internetu, třeba na Facebooku, tak to najdete pod názvem virální videa třeba. Koukám, že hejtři se nějak činí. Tak jako to je jenom taková drobnost, protože hejtři jsou většinou lidi, kteří nastrkají dislike okamžitě videu, které je zábavné, které vám má zpříjemnit den a takovéhle věci. To znám, super video. Luboš Keltik, díky. Dal jsem ti tam, a pak ti tam ještě hodím like k tomu komentáři, to mě si mě velice potěšil. Fakt moc děkuju. A pak ještě děkuju Jenkyovi, který mi taky olajkoval video, díky kámo, pořád tě sleduju. Takže, ne, to moment, tohle to nechci smazat. Takže jako díky všem, co sledujete stále moje videa, dáváte lajky, dáváte odběry, dáváte sdílení pro své kamarády, můžete se v příštích pár letech nebo i dnech dočkat nových zábavných videí, které pro vás toužím natočit a doufám, že se spolu zase uvidíme u dalšího videa z Vovka. To video s tím Power Levelingem mě mrzí, ale pochopte, že některým lidem dělá tohleto docela problémy, jako že některým lidem dělá docela problémy pomalé expení a ne úplně každý se umí rychle vyexpit na level 100, takže jako za piku a ty další, co jste mě tam hejtovali, aspoň si to pořádně promyslete hlavou. Ty za piku běž do prdele, vůbec mě nezajímáš, já už tě ani nesleduju, ani tě nemám na Facebooku nikde, takže jako můžeš hezky si políbit prdel třeba. Takže zatím čau a uvidíme se zase příště. Čau. That's it, friend.